to amen a prosím o potlesk, děkujeme za účast. Tak dobrý podvečer. Já teda musím přiznat, že jsme v úžasu celou dobu, co tady jsme procházeli, jsme mezi váma. Protože v tenhle čas na takové nějaké komorce, kteří udělali nějaký bar, což oproti těm předchozím jménům zase až tak moc není, tak teda jako díky. Děkujeme moc za pozvání a klikneš mě. Jo, to jsme našlo, že kde se kliká. Tak, my jsme si tu přednášku přejmenovali. A já teda, jakoby, kdybych já se měl rozhodnout, jestli na tuhle přednášku, nebo na jakoukoliv jinou přednášku v 6 večer, tak já se nešel. A asi bych šel někam do baru třeba a na nějaký drink. My jsme trošku to chtěli, jsme si říkali, když už jste přišli, abyste zase nepřišli o to, že byste mohli být v tom baru, tak my jsme si přinesli. No totiž takhle, když děláte přednášku na barmanské akci, tak je to super, protože jsou tam ochutnávky. A když mluvíte o nějakém drinku, tak hnedka chodí hostesky a roznáší ty drinky. A my jsme si přinesli pár lahví, které tak jako pošlem do publika, aby to bylo trošku jednodušší. Já se dopředu omlouvám, komukoliv by to mohlo způsobit nějaké problémy, nezjišťovali jsme, jestli je to tady možné nebo ne. A organizátor už to tady říkali. Ale tak se to nějak stane, jo, tohle jsou pro nás, super. A... Tak. Tady možná začnu pozdrav. Všechno jsou to lahve, ke kterým se úplně tak jednoduše nedostanete. Zajímavé kousky, tak kdybyste měli chvíli. Možná nemáme tolik skleniček, takže... Postaru flašku. Proto je to ta nejlepší přednáška, protože se na ní může obtímávat. Ještě je tu jedna věc. Když jsem potvrdil termín téhle přednášky, tak jsem dělal velký truser, protože jsem si vůbec neuvědomil, že moje milovaná žena má dneska 30, takže jsem měl být úplně někde jinde. A tak jsem si říkal, že vás trošku jako zneužiju, ona je teda tady. Tak jsem si tady jako připravil pro takový dort. A jestli byste mohli jako hodně zapleskat, aby mě to opustila, že nejde. Poznali, když nám bylo 7 let. Bylo jsme takové období, kdy jsme se jako moc nestýkali. On byl strašný hipster, nosil dlouhé vlasy, batikované trička. Já bych se tam ještě říkal hipster. Možná, jo. A v necelých 20 letech jsme se potkali v čajovně v Hradišti. On to nabil tehdy ještě se svou bývalou přítelkyní, o které byl skálo pevně přesvědčen, že si ji vezme za ženu. A to vidíme, že tohle se teda nestalo. No a tak jsme nějak se snažili přijít na to, jestli máme ještě nějaké společné téma po těch letech. A já jsem vyrůstal v rodině mezi dvěma staršími bratry, jeden o 10, druhý o 13 starší. A jako tak jsem k ním zhlížel, protože oni tehdy jako se vraceli se, jeden se vrátil z Katmaje, druhý z Aljašky a prostě pořád jezdil někde po světě. A to bylo to společné téma, protože zase Honzův taťka dvakrát do měsíce jezdil někde vyšetřovat letecké nehody, tak po celém světě. Ale jsme si říkali, to bychom taky mohli udělat. Prostě proč se jenom tak nesebereme a nevyjedeme někam pryč. No, tak jsme si řekli, že dáme nějakou hodně dlouhou cestu. A vybrali jsme si tu nejdelší cestu, o které jsme si mysleli, že je teda ta nejdelší cesta na světě. A byla to cesta na Transsibirskou magistrálou, 7 dní ve vlaku v Rusku. Tak jsme si koupili ty letenky a přiletěli jsme do Moskvy.
A tam jsme teprve potkali ty opravdové cestovatele. Zjistili jsme, co je to slovo hostel, jako předtím v životě jako neslyšeli. A tam byli lidi, kteří cestovali pár roky po světě, 3 měsíce. A my jsme si potřebovali koupit jízdenku na ten vlak. Jenomže tehdy jsme měli teda nějakou docela, tak jsme si o tom mysleli, že je to normální, rozumná angličtina, a pak jsme zjistili, že za prvé není normální a ještě druhá věc, že je nám v Moskvě úplně k ničemu. Tak jsme na hostelu jsme tak seznámili se s jednou montrealskou slečnou, která nám s tím nákupem tak trošičku pomohla. On to zjistil, že nám to chtěli zase pokazit, jako. Trošku víc než já, ale to už dám. No a... Tak jsme se najednou ocitli v tom vlaku, kde jsme zjistili, že vlastně vůbec není co dělat. Jenom pět dnů sedíte na lehátku ve vlaku s někým, koho jste předtím si mysleli, že jako docela znáte, ale postupem času si myslím, že s kýmkoliv jiným bych si tam byl schopný lézt na nervy už za půl dne. A tohle se za těch celých 5 dnů nestalo. To mě hodně teda překvapilo. A protože po prvním půl dní zjistíte, že už není proč se dívat z okna, protože ta krajina je pořád stejná. A tak neděláte nic, jenom si třeba čtete. Nebo když vás vzbudí průvodčí s tím, že po pravé straně bude strašně zajímavá věc, tak všichni se nahrneme k oknu a zjistíme, že vpravo byl most přes řeku. Takže jsme zase šli spadat. Ale nicméně z toho vlaku jsme vysedli v Ulan-Ude, což je u jezera u Bajkalu. A Bajkal je strašně zvláštní věc, protože na celé Sibiři buď prší, anebo sněží. A Bajkal je tak uprostřed, je to teda obrovské jezero s pitnou vodou. A ještě je to taky centrum sibirského šamanismu. Protože všude kolem prší a na Bajkalu svítí 362 dnů v roce. To číslo jsem si trochu myslel. Svítí slunce. Takže vy sedíte na tom ostrově a díváte se, tam je bouřka, na druhé straně prší. Prostě úžasné místo. A tady se začínal rodit ten první nápad, co jsme spolu dostali. No, jestli můžu pokračovat. První nápad byl úplně jednoduchý, že chceme něco dělat spolu, že prostě chceme udělat nějaký projekt spolu. Vůbec jsme nevěděli, jaký ještě, jo, v té době. A pak jsme pokračovali dál, začali jsme si lézt na nervy. Taky. A to je právě, jo, proč se Andrej ztrácí? Proč je strašně tvrdohlavý? My jsme si tehdy začali jít na nervy, takže jsme si řekli, já chci tam. A já jsem říkal, já chci tam. A já jsem tam jako šel opatrně, díval jsem se přes to rameno, kam jde Andrej. Já mu furt šel, až se ztratil. A pak jsme se hledali dlouho a byli jsme na sebe jako naštvaní. To bylo naposledy, co jsme byli jako pořádně na sebe naštvaní, protože potom jsme se naučili trošku uhýbat. A já jsem to chtěl popsat jako vlastnost, která je strašně dobrá, protože pro něho. Protože ve všech biznisových vztazích, když potřebujeme něco vyjednat, tak vždycky lidi odkazují na něho, protože on tak prostě sedí. Říká, ne, musí to být jako těch 53 korun za litr, ne 54. A fakt jako třeba sedí půl hodiny prostě s tím člověkem a je to prostě úplně jako úžasné. Není to dobré, když jsme v nějakém cizím městě a chodíme po barech. A my většinou, když jedeme někam za barama, tak obejdeme za ten večer třeba 10 barů, jako jeden drink v každém, ani to nedopijeme, ale tak jako postupně to stoupá do hlavy. A pak potom 10. baru on se většinou sebere a někam odejde. A naposledy se mu to povedlo v Tokiu, kde odjel na letiště metrem z nějakého důvodu. No, já jsem nevěděl, že jenom na letiště. A ten den byla největší sněhová vánice v Tokiu za 40 let, takže on se pak nemohl dostat zpátky, protože taxíky nemohly jezdit, protože bylo půl metru sněhu. A to je jenom taková jako srandička. Každopádně, proč to celé říkáme, tady ten jako úvodíček, je to, že vždycky, když za náma někdo přijde a říká, hele, já mám nějaký jako nápad, chci dělat nějaký projekt, jsem tam za náma chodí lidi, aby se nás ptali na náš názor na to, nevím proč, ale dělaj to. A tak se vždycky ptáme, jako, s kým to chcete dělat. Kdo je váš parťák? Protože já si třeba nedokážu představit, že bych dělal něco sám, vůbec prostě. To by bylo jako ne, že poloviční, ale třetinové, protože ve spoustě věcech jsem takový dement. Pardon, my jsme si řekli, že nebudeme používat žádné silné slova, a teď jsem to porušil. A Andrej mě v tom jako prostě nádherně doplňuje. A právě to cestování,
byla šance k tomu to v sobě jako poznat a naučit se, co ten druhej má za ty vlastnosti jako v tom extrému, protože při takovém jako běžném poposedávání v hospodě alebo na přednáškách toho úplně moc jako nepoznáme. Klik dál. Každopádně, přijeli jsme zpátky a zrodil se nám v hlavě první projekt trošku díky, nebo hodně díky našemu kamarádovi Adamu Vodičkovi, který rozvážil po Brně mošty po kavárnách a odjel pryč, tak mi to jako přenechal. Tohle je naše první světoznámá hláška. Ano, tohle bylo v době, kdy jsme ještě neznali slovo copywriting a tohle byla jakože mošty, tak potřebujeme vymyslet něco, co se s tím rýmuje, protože když tam bude něco, co se s tím rýmuje, tak to bude určitě lidi zajímat. No a nezajímalo. Tohle byl první projekt, o kterém neúplně moc mluvíme, protože nevydělával žádné peníze, ale přineslo to spoustu zajímavých věcí v tom, že jsme se poznali s hodně brněnskýma, pak i pražskýma kavárníkama a sami víte, že ta sféra je dost zajímavá, ti lidi jsou dost zajímaví a byla to jakoby nějaká cesta, jak jít dál, což jsme se docela jako silně rozhodli, že musíme, protože tohle fakt jako byla, to nebyla ani brigáda, to jste měli třeba jako 10 korun na hodinu průměrně potom. A protože jsme to neměli dělat, ale taky protože jako tak nějak jsme si říkali, tak je to hezké, ne? Že jezdíme po těch kavárnách, bavíme se s těma lidma a nemusíme nikam jako se tlačit. Každopádně asi jsme úplně nebyli jako dobří obchodáci. Mně to třeba ale pomohlo k dopsání bakalářské práce, takže to byla asi ta největší výhoda. To si prosím vás nečtěte. Každopádně, pak jsme jako jezdili jsme v létě pracovat na Aljašku, a což byla taky dobrá jako cesta, jak se víc poznat. A jednou právě po tom létě jsme si říkali, OK, máme ty mošty a máme chuť něco dělat, ale tohle úplně není asi jako naše oblast, kam se to dá posunout. A protože na té Aljašce jsme potkali kamarádku, která říkala, tam se jako hodně bavíte o tom, kde můžete kolik vydělat peněz, proto tam jedete a to je jediné, co děláte. Pracujete. A ta kamarádka říká, hele, na vánočních trzích jsou jako skvělé platy, tam máte prostě spoustu peněz na hodinu a vyděláte si hodně peněz. Tak jsme si říkali, super, máme mošty, uděláme stánek na vánočních trzích. To byla druhá polovina října 2009. Bez toho, aby jsme měli jakoukoliv zkušenost v gastru, kromě toho, že jsme koukali po těch kavárnicích. A bez toho, aby jsme měli vůbec třeba jako papíry na to, že můžeme dělat nějakou takovou věc. Jsme se rozhodli, že to spojíme s kavárnou Zastávka v Židenicích. Získáme vlastně živnostenský list, teda půjčíme si ho. A spojíme se spolu s našimi nějakýma kamarádama a uděláme vánoční trhy. Dneska už bychom se tam dostat nemohli, protože dneska už je to mnohem složitější dostat místo na vánočních trzích. Protože tehdy to byl začínající trh, první vánoční trhy na Zelňáku, takže my se k tomu dostali tak trošku jak slepý k houslím. Ale vymysleli jsme tehdy náš první produkt Turbo Mošt, který byl strašně jednoduchý. A my jsme si vzali tu část jako tehdy barovou a vlastně kavárna Zastávka měla tu část s tím pečivem a s těma ostatníma věcma. No a tam jsme se naučili spoustu věcí. Tam jsme měli super vyřešené zásobování. My jsme třeba každý den 4x jeli do Makra autem ve špičku. Takže závody Makro a zpátky byly hodně, hodně oblíbeným sportem. A nebo jsme taky po tom, co jsme dodělali na stánku, tak jsme šli domů a spočítali jsme všechny prachy, říkali jsme si, kolik budeme potřebovat na zítřek objednat. A druhý den ráno zase vstávali trošku v komatu a šli jsme zase na ten stánek. Tak tam jsme se možná trošičku poučili, že by to chtělo trošku dělat jinak. Tak příští rok už jsme na to navázali líp. Tady ta hláška, to byla klasická, jsme to se dozvěděli od všech našich rodičů, že budeme prodávat rům na stánku. Ono vůbec vánoční trhy jsou jako strašně zajímavý, nebo vůbec jakékoliv tyhle krátkodobé akce jsou jako z hlediska fungování úplně jiná věc než třeba bar, co máme teďka. Protože za nějakých 25 dní musíte udělat takové peníze, které vám zaplatí ty brutální nájmy, které tam jsou, a prostě všechny ty jednorázové jakoby investice, že to vůbec jako nevíte. Jo? Proto třeba podle mých informací většina pražských stánkařů na vánočních trzích prodělává poslední roky. Ale to je taky dané tím, že ty trhy úplně neuvěděla tak, jak by asi měly vypadat. Každopádně a ty důležité dny jsou třeba 4 za ty trhy.
to Mikuláš, jsou to nějaké pátky, ale ne ještě úplně všechny. A když těhle čtyřech dnech vyhoříte, tak jste v háji. A to se nám stalo ten první rok. Všechny ty čtyři dny se stalo to, že prostě když začala špička ve 4 odpoledne, tak nám najednou došlo něco, co bylo jako přes půlku města, jenomže ve špičku ve 4 není špička jenom na vánočních trzích, ale taky na cestách, takže jako to trvá třeba hodinu a za tu hodinu ztratíte tolik, co jako nebudete vydělávat další 3 dny třeba. A takže tam jsme se jako pořád jsme na tom vydělali, pořád to bylo jako dobrý. Na tehdejší poměry toho, že jsme byli ve druháku na výšce, já ve druháku, ty v prváku, je to tak? Jo. Tak to bylo jako super, ale do příštího roku jsme měli jako velké ponaučení a řekli jsme si teda, že jako, když jsme něco vydělali, tak když budeme mít víc, tak vyděláme víc, že jo, logicky. A nebyla to úplně tak pravda, nebo není to vždycky úplně tak pravda. A každopádně v tom dalším roce jsme měli 3 stánky, tak jak jsme na začátku tam dělali vlastně my a lidi ze zastávky a plus třeba 3 brigádníci, tak tady ten druhý rok už jsme měli nějakých 40 lidí, 40 brigádníků, kteří na těch stáncích dělali a už jsme měli dokonce, to jsme si vymysleli dneska ten termín, jo? Měli jsme dokonce jednu provozní, a protože že jsme se trošku jako v té době taky zase učili, jak vybírat lidi, kteří řídí lidi, tak jsme úplně jednoduše vybrali moji přítelkyni z té doby zase jako. Už jsem to skoro nechtěl říct, jako když. Ale nějak to fungovalo. A hlavně ten jeden stánek, zimní bar, jak jsme ho nazvali, který byl jenom o alkoholu prakticky, tak bylo to, kde jsme si uvědomili, že vlastně nás jako pečivo, koláčky a kafe zase až tak moc nezajímá, že tady tohle je to, v čem je ta správná energie. Která byla jako daná samozřejmě tou radostí těch lidí, kteří byli ty věci a taky těma frontama, které před tím stánkem byly. Takže další rok potom těch stánků bylo víc. Ten rok 2011 právě byl takový, že tam už jsme zase začínali poznávat nějaké přešlapy, protože jsme si řekli, tak jo, tak půjdeme do dalších měst a uděláme stánky v Ostravě a v Olomouci a všude možně, kde jsme se nedostali, protože což byl taky velký důvod toho, proč jsme přestali dělat primárně stánky a posunuli jsme se do jiné sféry. Tady tato oblast ve spoustě městech je prostě strašně skorumpovaná a když neplatíte bokem, tak se tam nedostanete. Máme štěstí, že jsme v Brně a že tady to tak není, ale jako třeba zkuste v Olomouci mít stánek na vánočních trzích a aspoň teda před těma 3 rokama to fakt jako nešlo a bez takových věcí. Takže jsme se dostali akorát do Přerova, kde jsme měli stánek, který jako vůbec nefungoval, protože jsme tam nebyli, protože jsme byli v Brně. A udělali jsme dohromady ještě s Brňákama jedněma stánek s churros, španělskou pochoutkou, což taky jako moc nefungovalo, protože jsme tomu vůbec nerozuměli a vlastně nás to taky vůbec nezajímalo. Takže tohle bylo jako velké poučení v tom, že když začneme dělat něco, u čeho nám jde fakt jako jenom o ty prachy, když to řeknu takhle prostě, že si řekneme, tak uděláme ještě jeden stánek navíc. Tak to vlastně jako nedokážeme udělat tak, aby z toho ty peníze byly, protože do toho nedokážeme dát to srdíčko, jako když to tak řeknu úplně pateticky. A prostě nás to moc nezajímá potom. Takže tady jsme jako si řekli, že už žádné další úletíky tohoto stylu jako dělat nebudeme. A klik dál. Jo, super, tak ještě klik zpět. Právě v tom roce 2010, ale potom po těch druhých stáncích, kde jsme měli ten zimní bar, jsme si už uvědomovali, že potřebujeme něco stálejšího. Protože jedna z věcí, které na tom bylo úplně super, že to byl nejlepší měsíc v roce, bylo nejvíc srandy, těch 40 lidí, který tam bylo, prostě ten jeden tým, který táhl za jeden pro vás a nespál a spolu prostě potom jako po směně chlastal a takové věci, tak to byla jako obrovsky dobrá energie. A když to všechno skončilo, tak my jsme jako na začátku ledna spočítali výdělek, řekli jsme super, a pak jsme měli strašnou depku. Jako leden, únor byl prostě nejhorší měsíce, protože to nebylo, najednou to nebylo. A tak jsme si říkali, OK, tak potřebujeme to dostat do celého roku, uděláme kamenej bar. A teď právě, už je ten další slide, a tam je, tam byla ta otázka, ale co to vlastně je? Protože v té době jsme druhým rokem znali pouze vánoční stánky nějaké a jsme říkali, tak jo, tak co to vlastně je bar? My jsme nechodili do baru, my jsme chodili do non-stopu, které byly vedle baráku, že jo, měli jsme nějaký studentský byt, jakože Andrej bydlel v Praze v té době, takže byl tady vždycky jenom v prosinci, ale já jsem prostě chodil jako do nejbližší hospody, kde měli pivo, jako.
bylo úplně jedno, co to je. Což jako nebyl úplně dobrý vzor pro to udělat nějaký skvělý bar, že jo? Takže jsme to pojali hodně jako, až jako, no jo, výzkumně, protože já jsem teda studoval fakultu sociálních studií a tam se jako hodně čte a hodně se jako zkoumá, dělají se různé práce a tak. On to byl velmi poctivý student od prvního půl roku, patřil mezi první percentil nejlepších studentů. Politologie a sociologie, ale po půl roce už to potom šlo dolů. Takže jsme to pojeli výzkumně v tom smyslu, že jsme právě tím, jak jsme jezdili každý rok do státu, tak jsme si zkrátka dobře vyjeli seznam nejlepších barů, nejlépe hodnocených barů v různých městech, primárně v New Yorku, to jsou některé z nich. A obešli jsme je tak, že jsme měli prostě papír, tušku a přišli jsme tam a řekli jsme, OK, tak jak je tady světlo? Jak tady vypadá ten bar? Jaké jsou tady barvy? Jaké mají drinky? Co říká obsluha? Přesně, co říká zavěty? A celé jsme to takhle jako sepisovali, pak jsme to doma trošku jako zanalyzovali, zjistili jsme, že je to dost podobné. A tehdy jsme si říkali, super, víme, co je nejlepší bar. Dneska už víme, že to je koncept amerického baru a že existují různé jiné bary, ale v té době to bylo něco, co, když jsme přijeli doma, jsme říkali, jak to, že tady nic takového není? Jak to, že tady není tenhle nejlepší bar, který my teďka známe, protože jsme se v nich cítili zároveň dobře. A tak jsme ho udělali. To zní trošku namyšleně, ale každopádně inspirovali jsme se právě tady tímto. To znamená, že spoustu věcí, které v baru, který neexistuje, najdete, jsou právě jako nějaké výtažky z toho, co jsme tam viděli a snaha to skopírovat vlastně. Úplně na rovinu můžu říct, že bar, který neexistuje, je de facto kopie nějaké představy amerického baru. Tak jak jsme je zažili v New Yorku, v Seattle, v San Francisco a tak dále. Co bylo super, je, že jsme nebyli z oboru a to vnímám teďka hodně jako problém a vnímám to jako velký problém třeba u jiných lidí, s kterými se o tom bavím, že pokud dlouho fungujete v tom oboru, tak je velice těžké pro vás jako vystoupit z těch věcí, které řešíte a podívat se na to pohledem toho, pro koho to vlastně děláte, pohledem toho hosta. Protože řešíte to, jestli chytnete shaker takhle nebo takhle, ale tomu hostovi je to v podstatě jedno, dokud to bude vypadat hezky. To byste se divili, kolik barmanů řeší tady tyhle věci a kolik majitelů baru řeší mnohem víc tyhle věci, než věci, které by doopravdy měly řešit, což je třeba to, jak se tam ten host v tom baru cítí. Jo, super. Důvodem, proč jsme vůbec mohli tady udělat tu kopii, tady, když to tak řeknu, bylo v podstatě nějaký jako globalizovaný svět, řekněme, ve kterém je strašně jednoduché podívat se, co dělají dobré podniky, co dělají lídři toho oboru, kdekoliv na světě. Já když budu chtít vědět, jak vypadal dnešní večer v nějakém baru, tak půjdu na Instagram, podívám se na fotky lidí z toho baru a podívám se, kdo tam dělal, podívám se, jak to tam vypadalo, podívám se, jak vypadaly drinky v ten večer, můžu si to podívat každý měsíc zpátky třeba. A tak dál. Tohle zrovna teda je z pandy z našeho baru, my to docela zkoumáme, díváme se, co vy a další lidi třeba fotí a píšou k tomu, protože je to dobrá zpětná vazba, taková nepřímá. Takže to je jedna z věcí, která nám strašně pomohla. Asi bychom nemohli tohle udělat před 20 lety, kdy jednak letenky byly mnohem dražší, a druhák prostě bez internetu a tak dále bychom jako se nikam asi moc jako nedostali. Jo? Protože spoustu dalších věcí, které jsme zjišťovali ohledně toho celého konceptu, bylo pak právě googlení a co je tady tohle a jak se to dělá a jak to dělají tady a tak dále a tak dále. A dneska je to extrémně easy a v podstatě dneska mně přijde, že jako s hodně píle může jako bar udělat v podstatě každý, když fakt chce, tak si prostě je schopný zjistit, co to obnáší. Pak udělá pár přešlapů praktických, jako by jsme taky udělali, ale rozhodně to jako jde, už nemusíte prostě 20 let v tom oboru dělat. Co je? Můžu ještě mluvit ještě trochu? Ještě pár věc. Teď ještě jedna věc. Co se vůbec jako nezarámová vlastně je ten obor. A ten obor, ta hospitality nebo pohostinství, řekněme, je super. V jedné věci, že je strašně podceňovaný. Jestli, já nevím přesně, jestli tady všichni studujete ekonomku nebo jiné výšky, ale skoro bych řekl, že se tady mezi váma najdou třeba 3 lidi, kteří by do toho doopravdy šli, protože je to takové,
jako pořád je to brané trošku jako buranské, že jo, je to nějaká hospoda, prostě něco takové jako, přece existují jako lepší obory, že jo, inženýr, něco prostě, banka, whatever. A teď jako to nechci zhazovat, ale ono je to super, protože v tom oboru potom najdete strašně málo lidí, kteří třeba vystudovali výšku, strašně málo lidí, kteří se dokážou na svět třeba podívat očima člověka, který je zvyklý kritického myšlení. Teď jako nechci, aby to působilo, že urážíme další, jo, ale prostě spoustu podniků je vedených hodně jako se zavřenýma očima na strany, jo? Že prostě právě díky tomu, že někdo moc jako nezjišťuje, co se může dít jinde. A to je přístup, který třeba podle mě vysokoškoláci mají, ale nechtějí ho aplikovat do pohostinství, protože má trošku takovou pachuť, řekněme. Vnímám to strašně moc, když se bavím třeba s lidma, kteří pro nás dělají nebo s náma dělají, a říkají, hele, když jsem na začátku říkal kámošům nebo rodičům, že jdu dělat v baru, tak říkají, co až srandu, ne, proč si nenajdeš jako nějakou normální brigádu, normální práci, jako v baru, v noci, tohle opilí lidi. A strašně často se to potom jako změní, když třeba ti rodiče přijdou do toho baru a když vidí, jak ten člověk jako funguje po nějakou dobu tam a co to vlastně znamená a jak se k tomu dá přistupovat. A o tom možná později. Já jsem chtěl ještě jenom doplnit k tomu, kde životnosti tam myšlenky. Nás hodně překvapilo, že nás v Brně do jednoho roku jako nikdo neskopíroval. Já jsem si říkal, bude to tak půl roku, prostě ostatní jsou tady bary, které by mohly být jako mnohem lepší než jsou, mají prostě potenciál. A prostě rok se víceméně nic nedělo. Jsi říkal, proč to tak je? No a jako napadlo mě takové jako asi docela jednoduché vysvětlení, protože tak aby to mohli dělat tak jako my, tak prostě to stojí to spoustu peněz. Jo? Ale lidi v tomto oboru se na to dívají dost jako krátkozrace, řeší jenom peníze, kolik z toho můžou dostat, v jakém horizontu. Když teďka přeskočím už k Pandě, tak třeba když dali tak dobré menu do Pandy, tak to menu nás stalo skoro 250 000, aby jsme ho udělali. Že jsme ho vyvíjeli půl roku v baru a potom ta celková výroba. To jsou takové ty překážky, které jsem si říkal, by tady mohlo změnit. Ano, tohle je slide se jménem Sekira. Tady bych chtěl jenom v krátkosti ukázat, jak moc velký punk byla ta naše stavba. Jo. Buď jsme tam dělali my, naši kámoši, anebo lidi, kteří šli prostě kolem a ptali se, jestli není nějaká práce. My jsme řekli, jo, je, přijďte, nebo pojďte hned. Tady ten borec právě na té fotce, tak my jsme mu potom dali přezdívku Sekira. Protože on, když boural tady ten sádrokarton, tak si tam nahoru položil tu sekiru, kterou jako rozsekával ten sádrokarton, a jak ten sádrokarton spadl, tak ta sekira se mu zasekla do hlavy. Jenom lehce. Ale to bylo výborný borec, on tam stál 2,5 měsíce. To byl jako skoro bezdomovec. Kluk stejně starý, jak my, bydlel na Priglu v nějaké chacele. Super borec. Jediný problém tady s těma lidma bylo, že oni v jednu chvíli potom už nepřišli, protože měli dost peněz, my jsme platili každý den. A pak další den třeba nepřišli, jako třeba přišli za 2 týdny, že jsme neměli peníze, takže nešlo nic naplánovat. Že třeba tento den budeme dělat tohle a pak najednou nejsou lidi. Tak jsme jako sami tam něco dávali dohromady. A proč to říkáme, je to, že my jsme se na tomhle naučili strašně. My jsme takhle to dělali z toho důvodu, že jsme chtěli co nejvíc ušetřit. Že jsme nechtěli zaplatit stavební firmu, která přijde a udělá tam rekonstrukci. Jak jsme říkali, Ježíš Maria, tak jako zbourat nějaký sádrokarton je přece úplně v pohodě. No je, když u toho nepřeseknete nějaké zásadní elektrické vedení, jako se nám třeba povedlo. Ono bylo odpojené, ale nemohli jsme ho potom použít znova. A požární signalizace, zabezpečovačka, všechno jsme zničili. Byl to strašně příjemný pocit, by the way. My jsme podepsali smlouvu, my jsme řešili asi 2 měsíce smlouvu, když jsme podepsali, tak první věc, co jsme udělali, v sobotu v noci, to nám přišli a začali jsme bourat ty stěny. A do pondělního rána jich bylo pár už zbořených, bylo to jako úžasné. No by si to dal zase, ale nechtěl bych to dělat jako s tím cílem, který jsme měli mít, to znamená, že to má nějak vypadat. Protože ve výsledku to stálo mnohem víc peněz. A znamenalo to ve výsledku třeba to, že my budeme muset v horizontu maximálně půl roku skoro kompletně předělávat zápaří, protože jsme ho zkrátka udělali tak blbě, že jako se začíná rozpadat a pod tím náporem.
Což právě, když vezmeme ten rozdíl proti Pandě, kde jsme si našli na každou tu věc fakt firmu, která to dělá, a bylo to vlastně ve výsledku fakt jako jednodušší a bylo to mnohem klidnější. Do příště uděláme ještě jinou věc, protože si se všema podepíšeme smlouvy o tom, kdy mají tu věc dokončit, protože samozřejmě všem se to protáhne a potom se protáhla i Panda o nějaké 3 měsíce. Super. Tohle je věta, kterou jsme skutečně použili, když jsme hledali brigádníky nebo zaměstnance. To je vůbec jako, to byla asi nejtěžší věc, kterou jsem já za celou tu dobu dělal, je najít lidi do baru, který neexistuje, v té době ještě jako doopravdy neexistuje. A s vědomím toho, že musí být jako sehraný tým ve den, kdy otevřeme. A s nevědomím toho, jak vlastně mají dělat svoji práci, protože jsme ji nikdy nedělali. To byla cesta, která, my jsme teda většinu lidí vzali mimo obor, z těch důvodů, o kterých tak nějak jako mluvíme, že častokrát to v tom oboru nefunguje tak, jak bychom si představovali u nás. A špatné návyky se hůř přeučují než žádné. Ale vzali jsme některé lidi z oboru a bereme nadále lidi z oboru. Není to tak, jako, že všichni by byli zkažení, ale někteří zkrátka jsou. Ale co byla sranda, že ti lidi z oboru, které jsme nabírali v té plně před otevřením, tak byli velmi překvapení, když měli absolvovat 3-kolové výběrové řízení zakončené celodenním assessment centrem, kde je pozorovalo 8 psychologů, protože já jsem studoval psychologii, takže jsem poprosil své spolužáky, aby tady tohle jako zorganizovali pro mě. Bylo to úžasné, strašně rád bych si to dal někdy znova, bylo to strašně náročné a fakt jako ti lidi, kteří tam však říkali, hele, já chci jako dělat za barem. A tohle chcete jako po mně, jo? Chtěli jsme a bylo to celkem ku prospěchu věci. Oni ještě víc překvapení potom byli, když jako prošli tím výběrovým řízením a potkali jsme se v baru a dostali v ruky kladivo a štětku natírací a potom znovu ještě měsíc do půl stavěli. Finální dokončování bylo vlastně práce barmanů a barmanek. Co je ale to, podle čeho jsme ty lidi vybírali, nebo co u nich hledáme? A teď se zeptám vás. Komu z vás dělá radost? Dělat radost druhým lidem. A fakt bych to je dost. Všichni se můžete na konci přihlásit, to jsou úvodní kandidáti k nám. Já si upřímně myslím, že někteří zvedli ruku jenom protože jim přijde, že naopak je to špatně. Ale není. Je to úplně normální, že jo? Někomu jako nedělá radost dělat spoustu věcí pro druhé. A je to úplně v pohodě a ve spoustě profesí to vůbec nebude vadit. V té naší profesi je to zásadní předpoklad pro to, abyste ji mohli dělat dobře. Buď máte tady tohle, čemuž Danny Meyer, jeden z guru našich, newyorský restaurátor, majitel jedných z nejlepších restaurací na světě, tak říká hospitality quotient. Něco jak máte IQ, tak máte HQ. A to HQ zhrnuje všechno tohle, ale v podstatě v principu, jestli chcete dělat věci pro druhé, jestli vás to uspokojuje. Jestli vás víc uspokojí dát někomu něco, nebo si to nechat. Tohle je věc, kterou hledáme. Je to strašně těžké. Strašně často se spleteme. Danny Meyer říká, že se to nedá naučit. Já si myslím, že se to trošku dá naučit. Trošku jo. Že se to dá jako otevřít v tom smyslu, když vidíte, že to, že dáváte, má ten cíl toho, že ten člověk je šťastný, tak to ve vás jako ukotví ten dobrý pocit z toho a pak se to jenom opakuje. Což je by the way jedna z věcí, kterou si říkáme, že je jako zásadní v obou našich barech, to není to, jaký děláme drinky nebo jak to tam vypadá, ale jestli ten člověk, který tam přijde, odchází šťastnější, než přišel. To je prostě úplně jako základní věc. A když se tady tohle stane, tak všechno ostatní úplně jedno, co se tam dělo vlastně doopravdy. Klik. Tohle je náš tým, ale před 2 rokama skoro už. Už nějakýma, ten základní tým čítal 13 lidí, což bylo jako naprosto podceněné. A první 2 měsíce se z toho mohli všichni zbláznit, takže jsme neustále nabírali a trvalo nám zhruba rok a půl, než jsme se dostali do fáze, ve které jsme byli jako, že OK, teďka už si můžeme
trošku třeba někdo dát nějakou dovolenou. Takže 13, teďka máme nějakých 35, 38, 30, je to tam napsané na nějakém slajdu. Jo, super. Pro ty, co u nás nebyli, tak takhle to tam vypadá. Ta fotka nalevo nahoře a napravo dole je jsou fotky horního patra. To byl náš obrovský kámen úrazu ze začátku, protože jsme se hodně zaměřili na ten spodek a tak nějak jsme jako si říkali, OK, tak ten vršek nějak uděláme. A neudělali jsme ho, takže jsme ani neměli otevřené, když jsme otvírali, tak se tak horní patro ještě vůbec jako nabili cement a cihly. A pak jsme ho nějak udělali a nefungovalo to. Takže jsme udělali spoustu úprav, mimo jiné jsme tam přidali bar, koberec, další věci. A ještě máme vymyšlené nějaké další, které by to měly posunout, ale je to takový jako kontinuální věc, kterou máme jako k řešení. Dřív se nám stávalo hodně, že lidi volali a říkali, já bych chtěl rezervaci ve spodním patře, jenom ve spodním patře, nahoru nebudeme. Dneska už je to pořád volají, ale dneska už je třeba třetina lidí, kteří říkají, že chcou být nahoře. Z těch, co si vybírají, to znamená dvě třetiny versus třetina, což je docela dobré. Tady jsem to zkusil nějak zhrnout, co vlastně, jakoby, kdybychom to měli nějak zařadit třeba z hlediska dalších barů, tak bar, který neexistuje, high volume. To znamená, tam je pátek nebo v jakýkoliv den, když je plno, fakt jako třeba 120 lidí, což v porovnání s barama, ve kterých jsme se učili, ve kterých jsme zkoumali, jak se to má dělat, je hodně. Většinou se to číslo pohybuje kolem 50-60 třeba. Nejsou výjimkou i menší. 38 zaměstnanců, teda brigádníků a zaměstnanců. Snažíme se měnit koktejlové menu 3x až 4x ročně. Ze třech důvodů. Jeden je ten, že nás to baví, že jako vytvářet nové věci, které jsou šité na míru aktuálním trendům a případně sezóně třeba je super. Druhák, to bych neměl říkat, ale druhák nám to dává prostor sem tam trošku zdražit něco, aniž by si to někdo všiml. A ne stejnou věc, ale jako novou. A za třetí, je to zajímavé. Je to zajímavé pro toho hosta, že jo, přijít do baru a ochutnat zase další nové věci a zase další nové. Největší pochvala, kterou jsme, co se týče tady tohoto dostali, bylo od pána na Facebooku, který psal, že to koktejlové menu se mění tak často, že nestihne ochutnat všechny drinky. Super. To nemusí a není to podmínkou, ale právě to, že najde v tom baru pořád nové věci. Většinu z těch starých věcí pořád dokážeme udělat. Pokud nejsou vázané na nějaké čerstvé, já nevím, bylinky, ovoce, které bychom třeba vyřadili, protože není sezóna nebo něco. Ale tak, dobrý. 362 dnů v roce otevřeno to bylo loni, letos by to mělo být víc. Teda, to bylo letos, příští rok by to mělo být víc. Bude to letos. Máme otevřené každý den v týdnu a měli jsme zavřené akorát na prvního a pak jsme měli dva dny, kdy jsme byli na horách všichni pařit. Proč to říkám? Protože třeba neděle, my jsme od začátku chtěli mít otevřené každý den v podstatě spíš jako z nějakého obecného přístupu k tomu, že jsme říkali, hele, nemůžeš řešit, jako, kdy do toho baru můžeš jít, jo? Ty musíš vědět, že tam jsou a neřešit, jestli je neděle, pondělí nebo středa. My jsme totiž neřešili předtím, jestli je neděle, pondělí nebo středa, tak se nás vždycky naštvalo, když jsme šli někam a bylo tam zavřené. To bylo jako z takového nějakého našeho přístupu k tomu, jak to dělat. A ukázalo se to jako super věc, protože neděle jsou dny, kdy tam chodí nejvíc štangastů, které jsou, jako neděle jsou sice pomalejší než pátky, samozřejmě, ale už se to stane, že máme plno a stává. A vlastně se divím, že jako víc podniků nemá otevřené v neděli. No. Chápu to, když mají málo lidí, málo personálu, my s tím taky jako bojujeme, sem tam jako řešíme to, že já nechci dělat v neděli a tak, ale celkově to hodnotíme jako dobře. Jo, a pak jsme si museli jako tam napsat nějaké ty úspěchy. Pro mě je důležité, pro mě jsou důležité ty druhé, Foursquare a TripAdvisor. Jsou věci, které hodně jako sledujeme. A třeba s tím Foursquare těch 9,5 z 10 je super, to je jako nejvíc, co jsme kdy měli a teďka to tak je. Ale když to třeba klesne, někdy to klesne, tak se jako díváme a díváme se na ty reviews hodně a řešíme, jako kdy to stoupáme, takový jako gráfek, jak se to pohybovalo a co se v té době dělo. Protože je to takový nějaký jako ukazatel toho, jak to funguje.
kromě těch jako osobních zpětných vazeb, nebo třeba psaných, když někdo napíše něco, tak, tak tady tyhle věci hodně sledujeme. A... klik? Chce něco říct? To, co jsem teďka říkal, to zhrnutí, tak z toho vychází, proč jsme chtěli udělat další podnik Panda. Byla vlastně taková reakce na to, jak to vypadá v baru, který neexistuje. A ono totiž, to, že jsme na jedné pravděpodobně z nejrušnějších barových ulic v Brně, na trase mezi klubama, kde fakt jako v pátek to valí na té ulici, tak a máme ten rohový vstup, rohové vstupy jsou obecně jako super, natahují jako trichtýř, tak je dobře pro to, aby jsme měli v baru plno, není dobře pro to, aby jsme mohli dělat věci, které jsou, co se týče konceptu podniku, na nějaké jakoby vyšší úrovni než masové. Neříkám teď, že všechno, co děláme v baru, který neexistuje, je masové, ale taky ty věci, které nejsou masové, tak se třeba často setkávají s negativníma reakcemi. A pořád chceme dělat, ale chtěli jsme si vytvořit místo, kde budeme moct dělat bez těch negativních reakcí, místo, kde přijdou lidi, kteří budou mít nějaké očekávání, i když třeba nebudou stejné jako to, co se tam odehrává, ale alespoň tohle, nebude to o tom, že teďka prostě potřebuju panáka Jägra, tak jdu do toho nejbližšího podniku. Což tady funguje, je to v pohodě. U nás je Jäger docela drahý, záměrně, protože ho nechcem prodávat a stejně se prodává, tak aspoň máme takovou radost toho potom. Ale když klikneš na další slide, prosím. Takže jsme našli tohle místo, což je taky v centru, na pravé vlastně Schillingrák, tohle je Husovka, ale Husovka je celkem jedovatá ulice, protože tam jezdí hodně aut, žádný moc podnik se tam jako dlouho neudrží. Navíc jsme v patře a navíc máme vchod, který nejde moc vidět. Ten vchod, tak jak je tam teďka, tak když jsme před otevřením bandy hodně říkali lidem, kde to bude, tak si většinou mysleli, že to jsou až dveře o jedno nalevo, protože ten vchod tam ještě před 8 rokama neexistoval a z logiky toho domu vlastně ani není jakoby na nějakém místě, kde se vchody stavěly. Takže je to takový jako vchod, který neexistuje v podstatě. A ten záměr byl takovej najít místo, které je hodně v centru, protože nevěříme si natolik, že bychom byli schopni kohokoliv jakoby dostat do Šaliny třeba a odvést ho jako na druhou stranu Brna udělat bar tam. Jo? Úplně jako strašně moc obdivuju třeba Escobar v Žabovřeskách za to, že fungují. A dobře si myslím, že a jsou v Žabovřeskách. Jo? Já bych si třeba jako netroufl dělat nic v Žabinách nebo v Židenicích nebo v Líšní. Pokud by to nebylo jenom pro lidi, co tam bydlí. Takže chtěli jsme, aby to bylo v centru. Protože a jakoby ta brněnská dynamika si myslím, že hodně funguje, takže se jezdí jako do centra a si užít večer a pak zase jako zpátky do těch čtvrtí bydlet. Chtěli jsme, aby to bylo v centru a ta starobrněnská v podstatě je další taková jako ulice, kde je hodně barů. Takže jsme pokryli i tu druhou oblast, jestliže Kozí a Jakubské náměstí je jedna část, tak tohle je ta druhá. A chtěli jsme právě, aby to bylo trošku za rohem, aby to netáhlo úplně každého, ale aby lidi, kteří budou vědět, že to tam je a budou tam chtít jít, tak aby tam mohli přijít poměrně jednoduše. Další klik. Jo, super. Tohle jsem vlastně asi teďka říkal. To s tím hosté, kteří se na návštěvu připraví, to není úplně tak, jakože bychom po někom jako vyžadovali, aby měl nějakou přípravu, ale spíš jenom ten mindset toho, že si řeknete, chci jít tam, konkrétně tam a vím proč. Protože když to jako nevíte, tak nejdete okolo a řeknete si tady zrovna jdu na drink, protože ani nevíte, že tam nějaký drink můžete dostat. Jo? Takže my jsme chtěli, aby tam něco trošku proběhlo předtím. Jo, tady jenom v rychlosti dvě inspirace, které tam byly. V podstatě první velká inspirace je právě to cestování, které od té doby, co jsme otevřeli bar, který neexistuje, tak už tolik moc nebylo. A jedině jako v podstatě takové 2-3 dny někde a po barech a tak, ale to, co jsme zažívali předtím, jako že jedete na měsíc a půl a je vám všechno jako... Jste vlastně z našeho pohledu jako hodně svobodní, protože nemáte kolem sebe všechny ty programy, které vám pomáhají přežívat tady, ale musíte si jako hledat znova, musíte si hledat jako tu cestu k těm věcem a to vám dává vlastně jako souhru v tom je poznávat. Jsou věci, které bych doma nikdy neskusil a neudělal a na cestách je to nějakým způsobem strašně jednoduché. To nás jako baví, ale chtěli jsme vytvořit takový prostor v Brně, aby jsme nemuseli kupovat tu drahou letenku a spoustu času si vyhrazovat na to, co prostě nemáme.
Takže tohle je taková jako naše osobní část inspirativní a druhá, která s tím hodně souvisí, ale ne v tom jako feťáckém pohledu, ale v tom jako opravdu rozšiřující mysl, což hodně souvisí s tím, co jsem říkal předtím. To znamená vytvořit prostor, který bude nabádat k tomu, abyste nad věcma přemýšleli, nabádat k tomu, abyste nehodnotili věci pomocí jako nějakých dogmat nebo předsudků, které máte. Asi tak. Další klik. Já se k tomu ještě potom vrátím. Jo, super. Tohle je vchod do pandy. Je tam zvonek a bude tam koule na dveřích, ještě pořád není, zatím se ty dveře zamykají zevnitř. Není to proto, že bychom tam jako nechtěli pouštět lidi. Je to proto, že jsme chtěli vždycky zajistit tu zkušenost s pandou, jak říkáme, dormenům nebo dveřníkům v pandě, v super pandě circusu. Tak jsme chtěli vždycky zajistit tu stejnou zkušenost. Že to zná, že se vám nestane, že vejdete dovnitř a díváte se, kde kdo je vlastně a co tu máte dělat. Ale pokaždé vám otevře ten dormen a pokaždé tam něco probíhá hnedka od začátku, což je silný moment, který jsme chtěli dodržet, takže proto zvonek. Už v podstatě ta vstupní cedule je teda napsaná v angličtině, což je kvůli takovému tomu dojmu z těch cest asi trošku. Když tomu náhodou někdo trošku nerozumí, tak je to vlastně taky dobře. To se nám stávalo v Rusku pořád a v Japonsku vlastně taky a tak dále. Ale co jsem chtěl říct, že už ty slova jsou nějakým způsobem určující pro to, do jaké nálady vás chceme dostat. Takže dear, drahý, jasně, protože jste drazí hosté, že jo. Beautiful, protože každý je v baru krásný, protože bar je v podstatě z principu jako sexy místo. A když jdete někam do baru, tak se oblečete, že jo, většinou pěkně a nalíčíte třeba prostě a záleží vám na tom. A my vám vlastně potvrzujeme, že to tak je. A traveler, to je ten mindset toho cestovatele, těch cest, o kterým jsem před chvilkou mluvil. Tohle je teda oslovení. Tohle je první místnost, která v tuto chvíli působí jako několik věcí. Může působit jako spoustu lidí říká bordel. Může působit jako tetovací studio, nebo vchod do tetovacího studia jako nějaký salon s oblečením luxusním, kosmetický studio, já nevím, co všechno ještě možný. A tak jsme to chtěli, aby nebylo barové, nechtěli jsme, aby to bylo primárně. Když teď jako trošku odskočím, nás vlastně obecně jako štve, že bary jsou moc barové. To dává smysl, že? Že se nejde dál, že se nejde přesto jako je tam nějaký alkohol a někdo ho má vypít, ale z našeho pohledu vlastně vůbec nejde o ten alkohol. Pokud jako se chcete opít, tak to je jednodušeji, levněji a možná častokrát je příjemněji uděláte doma. Nebo v parku, nebo já nevím kde, ale do baru jdete za tou sociální zkušeností, za těma kontaktama s lidma, ať už jste samotní, nebo ve skupince, nebo tam jdete za barmanem, tohle všechno. A častokrát ty drinky samotné vlastně trošku odvádí pozornost od toho, o čem to doopravdy je. Takže ta spodní místnost, její hlavní funkce je teda nějaké uvítání a je takové vyrovnání toho, co se všechno může dít venku a příprava na ten svět, který pokračuje nahoře. To jsme vnímali jako hodně důležité. Zase, když se vrátím do baru, který neexistuje, tak tam bar začíná metra půl od vchodu. Což prakticky znamená, že vy vejdete dovnitř, a hned jste v tom baru a hned jste u toho barmana, což vám nedává čas na to se jako vyrovnat s tím, co vidíte, vyrovnat s tím, co chcete, co očekáváte od toho prostoru, co vlastně tady hledáte teďka, a je to trošku velký šok. Častokrát to funguje úplně v pohodě a častokrát to nefunguje. Tady jsme si to chtěli jako pojistit, aby to fungovalo vždycky, a zatím mám pocit, že to tak je, že ta příprava funguje. Ten dormen si s váma nějakou chvíli povídá, nebo prostě tam s váma jenom je, nebo vás třeba nechá být a vstřebávat věci. A na něm a na vás záleží, jak dlouho jdete nahoru. A když vidí, že jste třeba štangast, takže už jste tam jako po desáté, tak nemá důvod vás držet 10 minut. Když vidí, že jste tam poprvé a že by vám to mohlo něco přinést, co se týče toho zážitku, tak vás tam klidně 10 minut jako drží a zůstává tam s váma. V prvním měsíci jsme měli spoustu lidí, kteří když přišli potom nahoru a dali si ten drink, říkají, můžeme jít zpátky dolů, prosím, my si chceme povídat s tou slečnou. A to nebyly jenom chlapy, jako jo.
Když často teda. Já bych ještě doplnil, že ty fotky to jsou naši lidi, naši barmani. My jsme teda původně chtěli být s Honzou taky, ale fotograf potom řekl, že se na to úplně moc nehodíme. Tohle je místnost, do které nepůjdete úplně jako hned. Tohle je místnost, kterou potkáte před toaletama a říkáme jí Travel Room. Je určovaná vlastně jako dvěma věcma. První je video, to není obraz, ale video, kde z vašeho pohledu sedíte na motorce na Enfieldu v Indii a jedete někde Goa, Kerala, jsou tam i nějaké hory. A vlastně tohle je přesně to, co vidíte, když vycházíte z těch toalet, čím jsme jako chtěli vás trošku dostat do té, když tam opravdu sedíte na té motorce. A stěny jsou popsané pocitama, které můžete zažívat při těch cestách. A nejdřív jsme si mysleli, že dáme dohromady sami, ale pak jsem zjistil, že zas až tak velkou představivost nemáme a zápisku. Takže jsme je poskládali z Twitteru, pomocí různých hashtagů a různých míst, tak jsme prostě dávali dohromady, co lidi psali jako své pocity na těch cestách. Je to teda jako bez těch hashtagů, nemá to být jasné na první pohled, že to je tam, ale tady jenom říkám, že to byl náš zdroj toho všeho. Některé věci jsou tam hodně šílené, některé moc nedávají smysl a to je dobře. Oni jako nemají úplně dávat celý svůj smysl, ale má to spíš vyvolávat nějaký pocit, nějakou emoci, nějaký stav mysli. Tohle a spoustu dalších věcí jsou nějaké, my tomu říkáme nadhozy, kterých jsme se tam snažili dát víc, což je právě něco, co hodně souvisí s tou psychedelií, protože když jsme schopni rozbít vaše běžné vnímání toho, co jako je možné nebo jak se něco dělá, tím, že před vás dáme něco, co zdáli nedává smysl, tak vás to donutí, možná se, nebo donutí, pak vám to může pomoct, to je lepší slovo, dostat se do nějakého stavu mysli, který je zajímavý, podle nás. Jo, a tohle je ta hlavní místnost. V době, kdy jsme to fotili, tak tam ještě nebyly láhve, dneska už jsou. To celé černé nalevo a nahoře je tabule, kterou plánujeme používat na spoustu různých věcí. Je to jako asi největší tabule, kterou jsme kdy měli. Celkem jako takový 30 metrů čtverečních asi. A sezení, které je primárně barové, protože z našeho pohledu nejzajímavější část, nebo nejzajímavější interakce právě na tom baru, protože tam máte k tomu barmanovi nejblíž a není to omezené jenom na ty chvíle, kdy je přímo s váma, ale je zkrátka dobře vedle vás a může se zapojit, nebo vy se můžete zapojit do toho, co se odehrává, je to jako nejvýživnější. A ty další místa jsou potom dělané tak, aby všechny směřovaly na bar. A ve druhé řadě právě, jsou to vlastně jako dvě řady, a v té druhé je to zvýšené, abyste taky právě na ten bar viděli. Hodně inspirace, nebo ještě klikně dál, jo, super. Tak jak jsme u baru, který neexistuje, hledali inspiraci u dobrých pomníků amerických barů, řekněme, tak tady jsme se po barech skoro vůbec nedívali. Respektive celý ty dva roky, co je bar, který neexistuje, otevřený, tak jsme sem tam někam vyjeli a podívali jsme se, jak ty bary vypadají. Samozřejmě, to jako musíme dělat, aby jsme jako věděli, co se v tom světě děje. Ale čím dál tím víc jsme zjišťovali, že jsou strašně podobné, že je málo barů, které jsou úplně jiný a že některé věci jsou prostě brané, jakože takhle to přece má být a decit. Což jsme si říkali, hele, jestli máme dělat nový podnik, tak nejenom, že nemůže být vůbec stejný jako bar, který neexistuje, nás by nebavilo to skopírovat, ale naopak musí být úplně jiný a musí být úplně jiný než bary obecně. Takže my jsme se nedívali na bary, ale dívali jsme se na galerie, na kluby, na kina, jak jsou stavené sezení v kině třeba. Dívali jsme se na všechny možné veřejné prostory a z toho jsme brali jednotlivé jakoby složky toho konceptu. Společenské hry už jsem říkal, nadhozy jsem taky říkal. Je to hodně příběhové. Hodně jsme se snažili jak ty texty v tom Travel Roomu, tak vlastně potom komiks, který tam nebyl vyfocený, ale je podél schodiště, kterým jdete do toho hlavního barového patra, tak potom menu je hodně stavené na různých malých příbězích. To protože příběhy fungují dobře jako startery nějakých představ a tady jsme se snažili do toho hodně promítnout a hodně to má být o vašich příbězích, to znamená, jsou tam věci, které začínají něco, ale vy si to můžete domyslet sami, jak chcete a zažívat si to vlastně tak trošku sami ten příběh. Jeden z drinků je právě inspirovaný tou cestou po transsibirské magistrále a jmenuje se Miluju vlaky. Ten je můj jako hodně oblíbený.
tvůj oblíbený je, protože je na něm dobrá marže, vole. A nevím, co na to mám říct. Ještě klid, ještě klid. Já jsem tam zopakoval dva slidy, stejné, sorry. Tenhle se mi líbí víc, teda to je Kája, naše barmanka. A starší jmenu. Tak, super. Jo, neodvoláváme se na žádnou historickou epochu obecně. V barech se hodně, jakoby, i v dobrých barech, nebo hodně v dobrých barech, řeknou, my děláme bar ve stylu 30. let, nebo ve stylu 50. let, 19. století. Bar, který neexistuje, je odvoláním taky na nějakou epochu, ale spíš skrze ty bary, které to dělají. A to jsme tady udělat nechtěli, chtěli jsme udělat něco, co je současné. Možná, že za 5 let to bude úplně outdated a budeme si být do hlavy, že jsme to měli udělat jako hodně historizující, ale tady jsme tak udělat nechtěli. A není to asijský bar, není to ani japonský bar, jak často slycháme. Prosím vás, japonské bary jsou hodně velmi, velmi konzervativní místa. A tohle je asi úplný opak, takže kdyby přišel nějaký japonský barman, čistě japonský barman jako k nám do baru, tak se asi zblázní, a kdyby to viděl. Ale je to bar, který stělesňuje naše představy o Asii, tak jak vlastně ta základní myšlenka je, že dneska si koupím letenku a zítra doletím do nějakého města v Asii a to, co jsou ty moje představy, které jsou konfrontované s něčím tam, tak to je vlastně to gro. To znamená, je to mix toho evropského s tou troškou exotiky vlastně. Klik. Jo, super. Já chci říct pár slov o tom menu, na které jsme si dali hodně záležet, které nás jako hodně bavilo. Jo, takže 12 drinků, jenom 12 drinků, nechtěli jsme mít hodně velké menu, na malý bar to by bylo i úplně zbytečné. A těch 12 nám přišlo takové jako nejnižší číslo, které jsme schopni udělat. Všechny jsou za stejnou cenu, což je věc, kterou třeba chce možná říct Andrej, nebo nechce. Jak to? Jo, souhlasím, myslím, že jsem říkal stejnou cenu. S tím vyvstala taková jako docela komplikace, protože vzhledem k tomu, že všechny ty drinky jsou udělané z asijských surovin a většina z těch surovin je připravovaných tam v kuchyni, tak jako ty drinky jsou docela surovinově nákladné. Takže na jednom drinku máme marži 20 korun, na druhém máme marži 60 korun. To je třeba to, proč já jsem byl jako velký odpůrce jedné ceny, protože teďka se stalo, že prostě nejprodávanější drinky jsou právě ty s tou malou marží, protože takhle se on zase postavil hlavu a chtěl je dát na to lepší místo, protože se mu víc líbil ten příběh a ne prostě to, kolik na tom drinku máme. Ale to nějak bude fungovat. Ale tak. Klik, mikropříběhy. Jo. Každý klikni dál, prosím. Tohle ještě jenom jako stručně úplně, co se týče toho vizuálu menu. My jsme se snažili právě i v tom menu narušit to vnímání toho, jak běžně pracujete s nápojovým lístkem. Tohle je, jak běžně pracujete s nápojovým lístkem. Tohle je program, který vám říká, že otáčíte ten list jeden za druhým. A kolikrát vidím lidi, kteří vezmou menu a udělají tohle. Jasně, super, teď se jako minutu do toho dívaj a pak se vlastně jako jich zeptá, co teda chceš, jako třeba když sedím s někým u stolu, on říká, já vůbec nevím, co tam mají, protože on si to vůbec nečetl, protože ten program mu vlastně jako zabránil si všímat věcí, a takže bychom chtěli tohle zrušit a proto se naše menu otvírá na různé strany. Ty nejdůležitější kategorie, což jsou 4 koktejlové kategorie, se otvírají nahoru a dolů. A to menu je celé dělané tak, že ho nemůžete rozložit zaraz, což je z toho důvodu, abyste viděli vždycky jenom určitý výsek toho a na něho se soustředili. To znamená, v každé kategorii jsou 3 drinky. A to jsou ty 3 drinky, které vidíte v jeden čas. Dále. Název story, jo. Ta příběhovost se tady projevuje v několika věcech. My jsme úplně zrušili klasické názvy drinků, že nechceme používat slova typu cobbler, smash, julep, whatever. To jsou staré kategorie drinků, které se používají často v koktejlových barech. Mě často vadí na barech, že jsou dělané pro barmany, že nejsou dělané pro lidi, kteří nemají znalost koktejlové historie, protože koktejly jsou jako importované z anglosaské kultury, tak my nemáme důvod mít tu znalost té koktejlové historie. Takže my jsme chtěli udělat drinky, které jsou, kde nezáleží na tom, co jste zažili předtím. Kde si můžete v tu chvíli užívat ten drink úplně stejně jako člověk vedle vás a jedno, jestli jste předtím byli ve 20 barech a jestli máte doma nějakou knížku o drincích.
Takže názvy jsou také součástí toho příběhu, takže mám drink, který se jmenuje něco jako první sex třeba, to je jeden z těch oblíbených názvů. Máme drink, který se jmenuje fosforeskující je nejlepší barva, o tom za chvilku budeme mluvit. A ty názvy jsou součástí těch příběhů, které potom pokračují takovým malým povídáním pod tím drinkem a pokračují pohlednicí, která je dělaná ke každému drinku zvlášť, která vizuálně ten příběh doplňuje. A cílem je teda vytvořit nějaké té emoce. Tohle je právě příklad toho drinku, který se fosforeskující je nejlepší barva. A to je ten příběh, který tam je. Je to příběh, který je inspirovaný Psytrance Party v Goa. A pocitem, který můžete mít tam. Ten obrázek je taky z nějaké Psytrance Party, tenhle teda z Berlína, ale to nikdo nemusí vědět. Teda kromě vás teďka. A ještě pár lidem, kterým jsem to říkal. A decid. To je to, co se tím snažíme vyvolat. Složení je úplně jednoduché. Tady je to tequila, blanco tequila, libetová šťáva a shizo cordial. Shizo je česky teda perila, ale nám se nějak vyslíbí to slovo shizo. Taková kopřiva azijská, když to řeknu hodně zjednodušeně. A z toho jsme si uvařili cordial, který používáme potom do toho drinku. Velmi jednoduchá kombinace a naschledanou. Sakra, první člověk nám kdy odešel od přednášky, začínám vyhnutí. OK, pojďme dál. Zajímavé věci. Kliky další. A tohle je nejprodávanější drink úplně vůbec. A většina drinků se servíruje ve stejných sklenicích, které jsou hezké, jsou pozlacené. A teda nejsou pozlacené. Nic se vám neřeknu. Ale tohle je nejprodávanější drink. Možná kvůli tomu příběhu, ten příběh vidíte nalevo. A možná kvůli složení, možná kvůli tomu, že je to jako docela sladká, líbivá věc. A úplně nejvíc asi kvůli té žárovce, protože to funguje jako, ale já chci tam ten drink v té žárovce. Víte, co v tom je, nebo zkuste to někdy, ne, to je úplně jedno, žárovka. Takže, ale je dobré, je v pohodě, je to popík. Všechny drinky, které tam jsou, tak jsou popík svým způsobem. Nechci to teď zhazovat, ale nedělali jsme drinky, které by byly nějaký jako hodně úlet chuťový, který bude chutnat 10 lidem z tisíce. A chtěli jsme dělat drinky, které jsou přístupné pro širokou veřejnost. A jsou zajímavé, ale ne tak moc, aby byly divné. Měli jsme pár takových v tom výběru, říkali jsme si, tohle je super, tohle je úplně jako vietnamská chuť, přesně, ne? Ale tak jsem říkal, a kdo to bude pít? Protože jich je jenom 12, tak jsme chtěli fakt udělat něco, co bude chutnat. Máme v záloze nějaké věci, které jsou trošku úletíky, až se rozkoukáme a lidi, kteří k nám chodí, se rozkoukají. Tak pak třeba něco takového začneme dávat ven. Můžeš dál letět? Jo, OK. Konec pandy. Děkuji, že jste si to celé poslechli. Pro mě je to strašně dobré to jako říct takhle pohromadě, protože o tom jsme jako pořádně nemluvili ještě. Ale máme ještě pár dalších projektů, o kterých jsme chtěli mluvit. O tom to se moc neví, protože pod tím nejsme podepsaní, ale jsme jakoby v tom týmu také, protože Po nějakém roce jsme v baru, který neexistuje, začali si říkat, že by bylo dobré udělat i nějakou edukativní část, ne přímo v tom baru, protože třeba zrovna z destilátama je super, když přijdete a už něco trošku víte, nebo chcete něco vědět, že pak se můžete dostávat do věcí, k věcem, které jsou hodně zajímavé a tu celou zkušenost to zvedá podle nás. Takže jsme udělali zkrátka dobře tady takové onlineové médium, které se jmenuje Nepiju břečky. A dělá to s námi Michal Lavčík, což je můj spolužák z Gimplu. My obecně máme takový jako zvyk dělat věci jako s kamarádama, s kterými se známe z jiných oblastí než pracovních. A když jsme teď nad tím přemýšleli, tak je málo lidí, s kterými bychom jako chtěli něco dělat a ještě jsme to nedělali. Z těch kámošů. Takže tohle je. Já nevím, viděli jste to někdy někdo třeba tohle? Dobré, tak to zvedá se ta čtenost, ale není to úplně takové, jak bychom si třeba představovali. Ale jsme to toho spolu. Mám ještě v záloze web, který bude o jídle, že to má, jako tak, má to trochu podobný název. Takže třeba jenom taky na prvě. Jaj. Teď to stačilo.
Tohle není zatím vůbec jako výdělečná věc, je to jenom takové, že jsme si říkali, že je dobrý, že bude dobrý trošku jako tu edukaci podpořit. Nejenom hostů, ale třeba našich lidí, protože spoustu věcí se tam dozví a nemusíme potom dělat třeba některé školení a tak. Ale jednou by to mělo být výdělečné, tak jednou tam chceme nějaké reklamy. Zatím tam nejsou. Kromě toho, že jsme tam napsali 3 články o patě. Klik dál. Jo. Pak je další projekt, který jsme se rozhodli udělat loni na podzim, když jsme zjistili, že ty zásadní bary na zelňáku, zimní bary, už znovu nedostaneme. A říkali jsme si, OK, tak možná, že se ta volatilita toho oboru začíná dostávat i do Brna, tak by bylo dobré si ten turbo už jako přesunout na nějaké jiné pole, které nebude tak vázané na to, jestli se někdo dobře vyspal, nebo jestli... něco, to radši nebudu rozebírat, protože by mě pak mohl někdo zažalovat. Ale rozhodli jsme se, že uděláme letní variantu turbomoštu, která bude úplně jiná než ta zimní, protože v letě to zkrátka chce trošku něco jiného. A že ji budeme mít ne příští, ale loňské léto. 1. července byl ten termín. A tak jsme ji udělali na konci září. A takovou krásnou etiketu to být nebude, ale podobnou. To je jedna z variant. Vlastně jsme se ještě nerozhodli, která bude to úplně finální, protože jsme to odložili až na další rok, respektive na jaro, kdy to spustíme. Ale to je příklad třeba projektu, který jsme úplně jako neumanageovali, protože jsme prostě na to neměli tolik času. Ne, že by to do nás jako bavilo, neměli jsme na to tolik času, aby jsme některé věci byli schopni dokopat tak, aby to v tom létě bylo, takže nás to stálo docela dost peněz a zatím žádný výsledek, ale dost doufáme, že až to spustíme, tak třeba bude. A poslední věc, které jsem chtěl, tohle nejsou naše projekty, tohle jsou projekty lidí, kteří s náma dělali nebo dělají a nás to strašně baví, protože já jsem tady jenom jako zmínil dvakrát, že jsme dělali někde na Ryšce, což byla věc, která nás hodně ovlivnila svým způsobem, se tam dostaneme nějaké jako taky více řídící pozice a hodně jsme se učili od těch našich šéfů amerických. A když třeba jsem říkal Tomovi, což byl ten majitel té firmy, že chci studovat MBA, v té době jsem měl takový sen, dneska už nemám, tak on říkal, na co se vykašli, já ti radši dám se podívat do všech našich papírů, do všeho účetnictví a z toho se to můžeš naučit. A takovým způsobem, a když jsem pak přijel do Seattle, tak říkal, hele, ty chceš dělat ten bar, tak pojď, já ti ukážu ty nejlepší bary. Já šel jsem s ním po těch barech a on mi vysvětloval, co je pro něho třeba důležité. A on je dost piják, takže to bylo prospěšné. Že mě jako, nebo nás hodně podporoval v tom, co chceme dělat jako mimo tady tohle. A my tohle jsou projekty, na které jsme pyšní, protože to udělali lidi, kteří dělali s námi nebo dělají. A něco s námi třeba malinko konzultovali. A fandíme jim, jenom jsem to chtěl dát jako takovou věc, že tohle mě baví a baví mě, že spoustu našich barmanů sní o tom, že budou mít svůj bar. A až k tomu přijde, tak budu strašně rád, který jim dá všechno, jako co můžu třeba z věcí, které o tom vím, aby jim to fungovalo. A to je, jo. Tak, za měsíc to začíná. Letos jsme měli mít 7 stánků, že to mělo být fakt jako velké, ale bohužel zelňák jsme se dneska ráno dozvěděli, že nakonec nebude, nebudou vánoční trhy na zelňáku, protože se nestihne opravit. Ale možná to bude na Moravánku, tak nevím, no, uvidíme se, když tak tam. To je úplně všechno, co z toho našeho povídání tady bylo, je. A teď je asi prostor pro nějaké dotazy, jestli jsou. A byli bychom strašně rádi, kdyby byli. Kde je ta flaška alkoholu, jsem se vůbec nedostal. Přiznejte si, kdo jí má batu. Nic nevidím. To jsou ti, co nadešli. Můžu? Já bych si chtěl zeptat, jak úplně na začátku, když nejste prostě z oboru gastronomie, tak jak jste se vyrovnávali s takovou tu infrastrukturou jakoby v baru, že jo, kdyby si chtěl udělat někdo prostě podnik, jakože nějak, nebyl by to kuchař, chtěl by si udělat hospodu, tak první problém, co bylo, tak je, že prostě neví, jak to funguje prostě v kuchyni, že jo. Teď začínáme trošičku vědět, jak to funguje. Takže jako fakt jsme nevěděli absolutně nic. A na kuchni jsme tam měli právě jednoho Toma Křemenáka, který dělal předtím kuchaře, takže jako ten nám s tím trochu pomohl. Takže jakoby tahali jsme ty informace z něho hlavně. Děkujeme.
já bych ještě možná to, to rozvedl víc. A i když jako jsme nebyli z toho oboru, tak jsme potřebovali se ty fasy. Znamená, dneska máme třeba 130 knížek paru. 130, 140, nevím přesné číslo. A od začátku jsme si zvali lidi, kteří nám jako pomohli ve smyslu jako konzultantů, to znamená dobré barmany, kteří přijeli a řekli, já si myslím, že si to dělá takhle, nebo máte to dělat takhle. Třeba zjistili často, že potom jsme úplně nechtěli tak, ale na si úplně první, ale postupně tady tímto, takže u nás bylo jako už třeba za ty dva roky třeba 50 lidí na školení, jako různý. A některé jsou produktové, ale některé jsou třeba víc o tom, jak to má fungovat na některých místech. A hlavně vždycky, když tam ty lidi přijedou, tak se bavíš, bavíte s nima o tom, co a jak, kde je a třeba se dozvíte něco, jak to posunout, jak to vylepšit. A hodně, my třeba hodně jezdíme po různých jako zaletezích, když tak řeknu, barových akcí, kde třeba před měsícem byla v Berlíně, protože největší na světě Barkonsven, kde zase, jo, je tam spoustu prostorů pro nahlídnutí třeba do toho, jak to funguje v různých podnicích. Jsou tam třeba přednášky o tom zákulisí, jak se co kde dělá, takže i z toho to se dá. Každopádně, ale co je třeba, co bych ještě jako hodně důležitou věc řekl, tak není úplně jedna cesta, jo, že prostě těch cest je hodně a častokrát právě to, že vy máte ten základ, že jste, protože když někdo dělá v jednom podniku, tak má často potom pocit, že to je přesně ta cesta, jak se to vádí. A už nevidíš, že se to dá udělat úplně jinak. Tam je mikrofon, oni vám ho pošlou potom. Já bych se chtěl zeptat, jak jste financovali ten první pár? První pár jsme financovali, vlastně inspirovali jsme se u toho z vánočních trhů, podobně jak jsme vždycky na vánoční trhy potřebovali nějaký kapitál, tak tam jsme si učili tehdy jenom od kamarádů a první bar jsme udělali podobnou cestou, takže zase jsme oslovili nějaké naše kamarády, rodiny, Honza teda vybral dvě svoje stavebka, já jenom jedno a dali jsme to dohromady. Jak třeba krystalizovalo jako dělení práce mezi tím, že začínáte, tak je to hrozně těžké kočírovat, děláš to a dělám to, aby z toho nebyl nějaký spletenec, stavu, že si vypadáte mezi sebe a No, na začátku jsme dělali oba dva úplně všechno. A to jako tak, že vlastně, když si vezmu ty stánky jako začátek, tak tam jsme dělali úplně všechno v tom smyslu, že jsme byli na tom stánku, prodávali, oba dva jsme jezdili pro cokoliv, oba dva jsme počítali peníze, když byla ta chvíle, nebo prostě dělali inventury, nebo tyhle věci. A postupně se to začalo rozdělovat v tom smyslu, že jsme začali jako zjišťovat, že na něco fakt jako nejsme dobří a ten druhý je. A takže já nevím, kdy možná k tomu došlo, jestli po tom, co jsme, nebo už když jsme byli otevření baru. Začátek baru, který neexistuje, přípravy byly ještě hodně společné a když jsme otevřeli, tak pak velice rychle se to rozdělilo, takže jsme došli do fáze, kdy já nevím, co Andrej dělá, on neví, co dělám já. Pokud to není něco, co má vědět. Jo, takže moje doména je třeba veškerá práce s lidma a starání se třeba o nové lidi, o nějaké školení a tak dále. I když máme v baru vlastně čtyři provozní malé šéfy, to si dali oni tenhle název, kteří nám s tím hodně pomáhají. To znamená, že třeba jeden z nich ty školení jako by dělá a já třeba určuju nějaké témata nebo kdo tam, kdo kdy a tak, jako tady tyhle věci. Takže pracujeme na školení marketing a nějaký vývoj, inovace. Tak tohle je třeba moje doména. Já si myslím, že to jsou ty nejzajímavější věci, které se tam dají dělat. A Andrej dělá všechno to, co mě nepovíš. Tak já si to mám rozdělené. Takže jak popíšeš svoji doménu? Všechno to, co nám tu nebaví, no. Čili počítání, řešení s těma lidma, se kterýma on se nechce bavit. Takže já tam teda pojďko sedím a buď kývu, nebo nekývu. A tak. A právní věci třeba. Což ho nebaví úplně stejně jak mě, ale tak nějak to nevyšlo. Mám trošku větší trpělivost. Je to odpověď na to otázku? Já super. Jestli nemáš takový dodáč, tak mám další. A třeba nastane nějaký okamžik, kdy jste mezi sebou měli třeba nějaký rozpor opravdu, jste by chtěli zabalit, nebo že to nestojí za to, nemá to smysl. Nějaký prostě okamžik, který vás
vás přestal bavit ten bar a popřípadě, co vás z toho dostalo, jak to namotivovalo znovu do nové práce a do další práce? Poslední největší rozpor nastal dneska odpoledne, kdy já jsem řekl, že sem nejdu na tu přednášku. Protože jsem byl jako natolik nervózní, že jsem ani nemohl skoro jíst a tak. Takže to jako Honza mi řekl. To nebyl rozpor. To byl, já jsem říkal, že tam nejdu, ty říkal, že tam jde, už tam jdu. Ne, bude to znít jako možná neuvěřitelně, pro mě je to neuvěřitelné, ale my takové, jako já takové věci nemám třeba. Když se jako o něčem jako přeme, což je třeba jako jednou za dva měsíce něco, ale tak to trvá třeba jako 10 minut. A pak je to, jako já jsem fakt neměl za celou tu dobu jsem neměl pocit, že bych to jako nechtěl dělat. Já mám třeba jiný problém, a to se netýká Andreje, to se třeba týká toho, že my děláme jako hodně hodin a vždycky jednou za čas, a stává se to čím dál tím víc, se dostávám do takového jako apatického stavu, kde už prostě nemůžu. A to je něco, co musím řešit v rámci svého jako nějakého work-life balance, nebo jak se to jmenuje. A to nesouvisí s tímhle. To souvisí jenom s tím, že bych prostě strašně rád byl někde na pláži. Kolik hodin pracuješ? Nevím, kolik? Já taky nevím. Kolik? Tak bych řekla, v lepších časech 10 hodin denně, včetně víkendu. V lepších časech? Já myslím, že to tolik není. Bývalo to horší. Na začátku, když jsme otevřeli bar, který neexistuje, tak bylo úplně nejhorší, protože jsme vlastně jako spali v kanclu. Třeba jako 2-3 hoďky, pak nás někdo probudil. Si pamatuju dodnes, když mě, nebo já si to nepamatuju, a dětka říkají, když mě budili, když se zavřel bar a já do toho strašně neumím mluvit. Slyšíte mě všichni, ne? Ne? Tak jo. Tak jo. Tak už tak ten byl lepší. OK. Já to zabudu držet nějak špatně. Takže když je třeba budili jako po směně a třeba 15 minut mě nemohli probudit, protože jsme byli tak jako mrtví. Ale to už není tak, no. V prosinci to tak zase bude, asi, pardon. Ale jinak, no já myslím, že těch 10 může být jako 10, 12. Jak ty. Teďka, to je dobré. Spíš jako právě se bavím o těch dobách, kdy to nejsme schopni ukočírovat, je to prostě jenom vstávat do práce, zpátky spát, tak. To potom začne trošku mi z toho hrabat. To mi dotaz. Já nepočuji mikrofon. To je dobrý. Já jsem se zeptat na to vlastně, na vaši facebookovou kampaň, která předcházela otevření baru, který neexistuje. Já jsem se s váma kamarádila půl roku předtím, než vůbec se otevřeli dveře. A my jsme se pak přestali kamarádit. Už jsem vám pár krát, ale to si to nepamatuji. Ale spíš mě přijde, že jste si tím vybudovali určité portfolio zákazníků vůbec právě předtím, než tam jakoby někdo vešel, že jste vyšeli lampu, mělo to 1000 lajků nebo kolik. Tak mě zajímal jakoby nějaký váš pohled, jestli pro vás to bylo úspěšné. Určitě, bez toho bychom asi tady ani nebyli dneska. A my jsme to jako museli udělat, protože jsme vlastně jako nevěděli jak jinak, protože to bylo vlastně dané tím, že když jsme našli ten prostor, tak byl jako větší, než jsme chtěli původně, ale byl na dobrém místě a pak po nějakých jako měsíce a půl jsme se rozhodli, že do toho teda jdem, ale že musím udělat všechno pro to, aby od prvního dne tam bylo plno. A tohle byl ten prostředek. My jsme jako, ani jeden z nás nejsme nějací vyučení marketéři, moc jako neumíme používat ty termíny, které se používají třeba to jako online marketingu, ale postavili jsme to na tom, na čem jsme stavili hodně už tu pomoc. A to, že jsme tak nějak jako chtěli říkat co nejvíc o tom, co děláme, proč to děláme, jak to děláme, a otvírat to, protože jsme měli pocit, že se jako nemáme za co stydět. A to docela fungovalo. S Pardou jsme to pak udělali třeba jinak, tam jsme nechtěli dělat nějakou takovou jako pravidelnou nebo nepravidelnou. Nechtěli jsme to jako zahlcovat ty kanály a chtěli jsme to hodit jenom pár jakoby silných věcech, což třeba kampaň, crowdfundingová kampaň na pánu byla jedna z nich.
a to se taky nějakým způsobem, a samozřejmě to jsem tam už udělal jinak, no, ale u baru ta otevřenost a to prostě jako, že co jsem dneska udělal, a tak tam píšu na Facebook a dám tam tomu fotku a to jako fungovalo, no. A všechno jsem si, že to dělá docela dost podniků, na nově odbírající se, a já teda sleduju sám. Myslím, že jste byli jakoby první. Právě třeba mý kamarád, který jako sledoval, až jsičkej, tak už tam chceme jít, jo. Dobré. Já nevím, jestli jsme si první, a přiznám se, že si ani nepamatuju, jestli jsme si v tom dali někde inspiraci. Myslím, že spíš ne. A že to bylo prostě, no, budeme tam psát a budeme to říkat, a budeme to vysvětlovat vlastně, proč děláme, co děláme, jak to děláme. Takže pár děkuji. Jak se chcete pýtat, jak jste přišli k nám? No to zase ta sešlo zítra, to není vůbec zajímavá story. To byl právě název té reklamy nebo té kampaně před tím otevřením. Protože jsme neměli název a řekli jsme si, OK, teďka víme, že máme VAR, ještě vlastně ještě předtím, že jsme smlouvu, ale už musíme začít bavit. A neměli jsme jméno, původně jedna z variant jména byla, jak to bylo? Můžeme to říct, jo. My jsme měli strašně dobrá věc, nás napadla na aliačce v Katmaji. Mysleli jsme jako název do spot. My jsme říkali, že to je strašně dobré. Ale, takže baterie neexistuje to původně jenom, protože jako neexistuje a ta kampaň před tím otevřením toho, jakoby, jak se z toho neexistuje dostává do existuje, tak se bude jmenovat baterie neexistuje, ta kampaň. Ale tak zhruba jako po dvou týdnech jsme už jako věděli, že to necháme, že to bude název toho baru. Ale původně to tak nemělo být a vlastně až jako podle toho, že na to bude jako dobré ohlasy a bylo to vlastně zapamatovatelné. Hodně lidí nám říkal, to nebude fungovat, to je moc dlouhé. Ale to se jako pak nepotvrdilo. No, takže takhle. Ani nám to původně třeba nechtěli zapsat do rejstříku. Říkali nám, že je to jako zavádějící, ale... odvolali jsme se a po druhé to vyšlo. Škola mi nejvíc asi dala jakoby strukturu, jak si kde vyhledat informace. Jak si kde vyhledat informace, prostě jak se kontaktovat s lidma, udržování vztahu a samozřejmě nějaké takové ty jako finanční věci, takové ty tvrdé věci. Ale jako být vám, tak bych to zkusil nějak doklepat do konce. Já si myslím, že taky třeba jednou nějakou školu dokončím. Úplně, ale... Možná, že ne. Můžu taky jenom. Já k tomu řeknu jenom jako nějaký názor, spíš než to, co mě dala škola. Já si myslím, že takové ty řeči o tom, jako vyškají úplně na houby a běžte prostě makat, nebo běžte podnikat, jsou trošku alibismus. Že buď jsou to lidi, kteří na té výšce byli a něco jim dala, jenom si neuvědomují co, anebo tam nebyli a trošku je sere, že tam třeba nešli. Ale zase, že jo. Pardon. A když, já jsem to dělal tak, že když už jsme měli něco, za čím chceme jít tolik, že na tu školu nemáme čas, tak OK. V tu chvíli jsme se rozhodovali, že prostě to nedáme, že pokračovat nemůžeme teďka. Dlouho jsme si říkali, že to ještě někdy dáme, možná, že to ještě někdy dáme, možná, že jinou školu. A myslím si, že nám dala hodně obou. A nedokážu si představit bez výšky dělat něco. Vůbec asi by k tomu jako nemohlo dojít v našem případě.
A mnohem, v mém případě mnohem víc než nějaké tvrdé znalosti jsou to jako ten systém práce s fakty asi. Je to strašně obecné, ale je to strašně důležité. K té druhé otázce, to je úplně na vás. Nové menu už mělo být. Proto jsem tam napsal 3 až 4. Já bych chtěl, aby byly 4 a většinou se povedou 3. Takže máme zimně jarní menu a takové. Já doufám, že ho stihneme do půlky prosince, kdy máme vlastně jako narozeniny, takže bychom ho střelili tam. Ale máme tak jako půlku toho menu udělaného a tentokrát je to docela těžká práce. Vybrali jsme si náročné suroviny a úplně nám to nejde tak rychle, jak bychom chtěli. Takže doufám, že v půlce prosince a zároveň říkám, už mělo být, měli jsme naplánované, že bude právě ke konci října. Jo, ohledně hamburgu, to je fakt navázek, protože my ho děláme tak jakože aby byl, aby nebyl úplně zbavý, ale trošičku tam chyba uprostřed. Děláme to tak, jak se to líbí nám. Ale když to někdy zkusíte na číšníka, třeba poprosit, aby byl víc propečený, tak samozřejmě, jako občas se to stane, že se to splní. Ale fakt v té kuchyni úplně to není odčený. Sorry. Jestli to máte nějak odkoukané z těch amerických barů, nebo jak se vůbec dostali k tomu, že budeme dělat. Ještě bych nebyl škodit, já tady jeden nejlepší burger teda v Brně. Děkuji. A tak by mě zajímalo, jak jsme vůbec došli k tomu, že budeme dělat burgery v baru. My jsme chtěli jídlo v baru. Nechtěli jsme, aby když máte hlad, tak musíte nakoblížnout. Do některých z těch karetých oken. Ale nevěděli jsme co, to je pravda, a burgery nám v Americe zachutnaly, ale hodně v tom byl právě Tomáš Křemenář, který nám jakoby dával dohromady, jak má vypadat kuchyň, a pak vlastně se rozhodl, že skončí v práci, kterou dělal, což byla kuchař ve francouzské restauraci na Zelenáku, která dneska už neexistuje, a že půjde k nám, že ho to baví, jakoby, jaký je tam drive k tom, a on to fakt jako hodně definoval potom. Co se týče toho, jak mají ty burgery vypadat, tak to byla úplně jeho práce. Jo, my jsme třeba jako řekli, že nám chutná, ale úplně jako na rovinu, my tomu moc nerozumíme tady téhle oblasti pořád ještě. Odkoukali jsme ten malý burger. Odkoukali jsme slider, ten náš burgřík, to jsme odkoukali z jednoho bistra v New Yorku, kde se dělají jenom takové burgříky. Ale jinak to bylo, jakoby, to jak to má vypadat, jak to má chutnat, to je hodně práce právě to má. Který dneska už jako v kuchyni nedělá a dělá za barem, což je cesta hodně kuchařů, že se posouvá. A mimochodem je to můj spolužák z výšky. Z politologie. No, zajímavá cesta. Je to odpověď? Jo, děkuji. Tak a ještě určitě máme čas, asi tak 4 hodiny. Čili, jestli máte nějaké otázky, tak se nemusíte bát. Takže já bych se ptal na nějaké budoucí projekty, jestli máte v hlavách nějaké nápady další. Respektive, jak bude vypadat třetí bar, jo? To bude klub. Nebo restaurace. S barem. A restaurant bar. A ne, teďka láhev. Turbomoští láhev je určitě projekt, který nám bude na jaře ležet v hlavách a budeme řešit, jak to rozjet. Protože produkt už máme, po spoustě testů jsme našli variantu, která nás baví. A tam je jako hodně práce, kterou vlastně neumíme dělat, takže to bude zase úplně nové. Myslím, že si dáme teďka pohov od baru a podniku nějakou dobu. A
a vlastně jako nevím, kdy nás zase znova napadne, že něco chceme dělat, ale až něco budeme chtít dělat, tak si myslím, že to bude hodně možná buď ten klub nebo restaurant bar. Tak tady jste tam dělal. Takhle, my dva ty drinky neděláme, já jsem vymyslel asi 3 drinky za celou dobu, co jsem v baru. 2 z nich byly jako úplně nedobré a jeden z nich byl trošku populární, ale nic moc. Co děláme, je, že dáváme našim barmanům, našemu týmu k dispozici nějaké suroviny a nějaké nápady v tom smyslu, že my sice třeba neumíme dát ten balance toho drinku nebo to všechno dohromady tak, jak oni, ale zase máme spoustu nachutnaného, takže jim říkáme, hele, tohle třeba teďka funguje, tady tímto směrem bychom mohli nějaký drink v tomhle stylu. A pokaždé je to trošku jiné. Teďka třeba to bylo tak, u toho posledního beru to bylo tak, že jsme sehrali nějakých, kolik jich mohlo být, třeba 30-40 surovin, co se týče, to jsou lahve, různé a pak různé další věci. A řekli jsme, hele, tohle máte k dispozici, hrajte si. A teďka jsme poprvé udělali to, že jsme dali k dispozici tu tvorbu všem, nejenom lidem, kteří jsou za barem, ale i lidem, kteří jsou třeba na place. S tím akorát, že teda ti, co jsou na place, tak museli vždycky spolupracovat s nějakým barmanem, protože to samotné daní dohromady potom je hodně jako o tom, že to máte nachutnané, jak to spolu funguje. A teďka máme srazy, kde ti lidi, kteří na tom dělají, což možná ta důležitá věc je, že je to do určité míry jako dobrovolné. My si za to třeba těm lidem dáváme nějaké bonusy, když to dělají, ale není to tak, že bychom říkali, ty musíš teďka udělat drink. Já to někdy říkám, ale to je spíš ze strany. A tak je to dobrovolné a ti lidi, kteří do toho jdou, tak se potom potkávají a kritizují si ty drinky navzájem, dolaďují to. Dost funguje to, že se to přebírá. Znamená, že to není jako, že jeden člověk udělá drink od začátku do konce, ale jeden člověk udělá drink do nějaké fáze a už neví, jak dál. A ten samý drink si někdo vezme a zase pokračuje a zkouší, čím by ho vylepšil, co tam změnit, co posunout, aby to fungovalo. Někdy třeba 2 lidi zaraz dělají na drinku, někdy víc. Tak jako různé cesty. Při každém to jmenuje to jinak. Já mám trošku krátkou paměť, takže vždycky jako nevím, jak už to bylo minulé, a vždycky to vlastně nastavujeme znova. Podle toho, jak máme pocit, že to se rovná, bude fungovat. No. Je to odpověď na to otázku? Jo, určitě. A jinak super drink. Děkujem. Ale to je práce našich barmanů a barmanek. Jo, jakoby ta chuť a to, co je v tom, to je fakt jako čistě jejich. My tady vykládáme a oni to míchají. Já bych se chtěl zeptat na to cestování, kdy jste jako studenti vlastně prvák, druhák brali peníze na to cestování, protože tamhle Asie, Amerika. My jsme hledali, nebo hodně to bylo o levných letenkách. Jo, tím, že jsme byli studenti, ale kromě léta, kdy jsme byli pracovně na Aljašce a v prosince, kdy jsme měli stánky, tak jsme neměli nic, co by nás jako nějak moc drželo někde. A úplně nejšílenější případ bylo, když mi Andrej v lednu, ke konci ledna, ale naštěstí jsem měl po zkouškách, zavolal, že co dělám zítra, jsem říkal nic. A říkal, super, tak letíme do Kenii. A musíš teďka hnedka jet do Hradiště pro věci, jsme z Hradiště původně, protože potřebujeme pasy, ještě jsme museli sfalšovat nějaké razítko, nějaké jako očkování, které jsme neměli šanci stihnout. A sednou do auta a jet do Frankfurtu, odkud nám odlítalo letadlo. Ale ta letenka stála třeba 3 000, 3 500, jo. Takže vlastně jako úplně za pusu. A potom samotný život tady ve většině těch zemí nebo cokoliv jako je tak levné, že to, takže to byly jako nízkonákladové věci. A co se týče financí, tak no jo, tam jako spali jsme kde šlo a většinou jako fakt to bylo to nejlevnější, co šlo a tak. Já se ještě zeptám, kolik sezon se strávili na Aljašce? Andrej 3 a já 4. Tak na úplně. A celkově vůbec za? To samé. My jsme jinde nepracovali. Já teda jsem první rok jsem po rybárně ještě šel dělat do restaurace na chvilku. A protože jsem říkal, že už nikdy do žádné rybárny nepůjdu. A což se potom jako změnilo. Protože přece jenom v těch rybárnách jsou asi
A když je štěstí, tak jako největší peníze, co se dají udělat, tak jako běžně. Že to je jediné místo, kde vás nechají pracovat díl než 8 hodin denně. Třeba 20. To jsme fakt dělali, jako 20 hodin denně. A měsíc v kuse a potom se dát trochu pauzu a pak to třeba do další. A my jsme měli štěstí, a bych tam asi, asi bychom tam ani jeden nejezdili znova, a my jsme měli štěstí, že jsme se dostali k pozici. My jsme dělali v továrně, která měla mražák, velký mražák, kde se mrazily ty ryby, a ten mražák byl udělaný ve 4 exemplářích na světě. Takový velmi atypický mražák. Z toho 2 už nefungovaly a ten třetí byl na lodi, což je úplně jiný jako případ. Takže to byl jediný takový mražák v jakoby pozemní továrně. A nikdo nevěděl, jak s ním pracovat pořádně. To znamená, že to dělalo hodně problémů. A my jsme první rok, jsme byli v Pražáku, což byl náš druhý rok na Aliešce, tak se nám podařilo dát dohromady systém práce tam, který výrazně urychloval to, kolik jako i ten Pražák zpracoval. Díky čemu jsme se dostali na pozici vlastně jako šéfa nebo šéfu té celé sekce. A měli jsme za to lepší peníze a tak. A lepší peníze v tom smyslu, že když jsme potom říkali nějakému Američanovi, že jsme jako o 20% zrychlili továrnu, což byla pravda, tak nám říkala, a kolik jste si za to vzali milionů, jako? To jsme si nevzali, no. Prostě, jako měli jsme lepší peníze, než jsme měli úplně jako nejmenší, ale asi bychom to dneska řešili trošku jinak, protože byla 20 let kluc. Můžu poprosit teda už nás další čas, takže poslední nějaké dva dotazy třeba. Ale věděli jsme, že nebudeme mít peníze. No, jasně. Další dotaz? Vy jste začali šířit vlastně jako alkoholovou osvětu v Brně, že jste nabídli asi nejvyšší sortiment, co s nadým. A říkáte, že jste zvedete spoustu odborníků, tak jestli konáte nějaké třeba řízené degustace nějakých speciálních alkoholů, a něco podobného. Nemoc. A to proto, že to neumíme. A neumíme to úplně zorganizovat tak, aby... Já to řeknu. Je to docela náročné zorganizovat. Já můžu pak druhou otázku, protože to asi někteří neslyšeli. Jestli hodlají dělat nějaké řízené degustace v budoucnosti, respektive proč třeba teď nebyli. Je vždycky jednodušší prostě pozvat toho člověka, sednout si tam ze 35 lidma, co u nás dělají a ve formálně prostě něco udělat. Je mnohem složitější přesvědčit 35 hostů, aby v nějaký čas přišli na něco a tak. Dělali jsme vlastními silami, to znám naši barmani v rámci nějakého jako projektu, který jsme měli, tak dělali degustace. Minulé jaro to bylo, nebo tohle jaro to bylo vlastně každý týden, každou neděli. To byla jako dvouhodinová až 2,5hodinová záležitost. Což bylo z většiny navštěvované barmanama z jiných chodníků a našima barmanama. Bylo to fajn, ale asi to nebudeme úplně brzo opakovat. Ale v pandě, v baru vlastně takhle ještě. V baru, který neexistuje, je trošku problém v tom, že my tam nemáme žádný salonek nebo žádné místo, které bychom mohli úplně oddělit. A díky tomu vlastně jako to asi taky moc neděláme, jo? To je možná ten velký důvod. V pandě budeme mít teďka poprvé degustaci koňaku, Baš Gabrielsen, přímo vlastně majitel firmy přijede a bude se degustovat 6 koňaků, bude se k tomu dávat nějaké jídlo a budou tam drinky z toho koňaku.
Takže to bude taková jako první věc, je to vlastně ve spolupráci s Koňak barem u Staré studny v Praze. A to jsme zvědaví. A když to vyjde, když to bude mít dobrý pocit, tak možná právě třeba v té Pandě to uděláme víc, protože tam je na to ten prostor vhodnější, je to kompaktnější, všichni tak nějak jako vidí. A tak, no. Bude to veřejné a já si strašně nepamatuju ten datum. 26. listopadu. Někdy v listopadu. Brzo to bude. Dneska v noci bychom měli mít plakátek a teď někdy o víkendu ho budeme dávat na Facebook, tak když tak sledujte. On to totiž zařizuje Adam Vodička, což je třetí člověk, s kterým máme Pandu, o kterém jsme tady vůbec nemluvili. A což je škoda, určitě. Ale to zařizuje on. A já mám špatnou paměť na věci, které nezařizuje. Můžu úplně poslední dotaz dát? No. Co nejšílenějšího z gastra jsme ochutnali během cest? Já si nemůžu. Jo. Jednou úplně asi nejšílenějšího jsem se trochu možná způsobil já sám, že jsem to ochutnal. To bylo v Bangkoku. Celou noc jsme byli ve městě a pak ráno, jak začalo svítat, tak jsme chtěli vrátit zpátky na hostel. A já jsem po cestě, tam jsme potkali takový stánek, kde paní na ohýnku opékala takové nějaké jako věci. Vypadalo to, jedno z toho vypadalo jak jako nějaké ocásky a to druhé vypadalo jako žába, jako ropucha. No a já jsem byl strašně nadšený jako do té ropuchy, s tím jsem zkoušel. Prostě jsem to ještě nikdy neměl. A ta paní to teprve začínala nějak jako dělat, takže to ještě asi neměla úplně udělané a mě bylo pak tři dny potom špatně takovým způsobem, že... Já bych k tomu jako dopověděl, že kolem nás chodili, Andrej to jedl na patníku u cesty a kolem nás chodili lidi a smáli se mu, jak to jí, protože zřejmě s tím dělal něco úplně jiného, než se s tím jako mělo dělat. Ale to nevíme, protože jsme jim nerozuměli, no. Ale oni jako měli z toho hodně velkou legraci. A já za sebe teda musím říct, že... Nevím teďka, nepamatuju si, ale z těch cest, které jsme měli v minulosti, z těch, které nebyly úplně jako za barovou kulturou, tak to bylo ještě v době, kdy jsme se úplně na rovinu zas až tak moc o tu gastroscénu nezajímali. Takže já se těším na to, až si uděláme nějaký gastrovýlet v tom smyslu, že budeme někde dva týdny a budeme jenom jíst dobré věci. A hodně se na to těším. Tak já teda ukončím přednášku, protože už máme 8 hodin. Děkujeme všem, kdo zůstal. Jsme si připravili. Jsme si připravili ještě takový malý dárek pro vás. Jen takovou pozornost. Určitě bychom vám všichni rádi poděkovali. A co se týče teda naší činnosti, pokud vás tato přednáška zajímala, určitě budeme přednášet další. Pokud se podíváte na naše facebookové stránky, určitě tam naleznete další informace o tom, co jsme dělali, co děláme, co budeme dělat. A přednáška bude k dispozici i online na YouTube. Takže ještě jednou děkujeme. Tady možná bude ten dort? Panda. Malé pandy.